Takže ahoj, nazdar, zdravím vás u tohoto videa, ve kterém se podíváme na to, do které koleje bych já patřil podle stránky Wizarding World. Pokud se tam zaregistrujete, máte taky tuhle tu možnost, takže vám dám odkaz dolů do popisku, nebo já myslím, že byste to mohli zvládnout najít i sami, to uvidím. Dnes se společně podíváme na to, kam mě zařadí moudrý klobouk a pokusíme se to zjistit co nejrychleji, pojďme na to. Mám si vybrat, jestli mám radši les nebo řeku. Asi les. Kdybych měl mít nějakou schopnost, jakou bych si vybral prý. Tak buď číst myšlenky, změnit minulost, neviditelnost, schopnost mluvit se zvířaty, nadpřirozenou sílu, a nebo změnit svůj vzhled tak, jak bych si chtěl, nebo jak bych chtěl prostě libovolně si měnit vzhled. No, to je těžký výběr. Ono nejlepší z toho na svým způsobem je změnit minulost, protože tím změníte i přítomnost, ale nikdy nevíte, jestli k lepšímu, takže to asi ne. Neviditelnost je podle mě celkem ne až tak výhodná věc, jak by se mohlo zdát. Mluvit se zvířaty, to může být zajímavé. Nadlidská síla, to asi ne. Já myslím, že nejlepší z toho je číst myšlenky. To by vám hodně pomohlo v životě. To si vyberu já. Co dál? Pokud bych chodil do Bradavic, které zvíře bych si vybral? No, já bych si vzal asi, to vím dopředu, kočku. Jo, takhle, tady ještě daleko více. Jakože různé, jakože druhý koček a tak. No já bych si vzal černou kočku. Já totiž ptáky moc nemám rád, jakože to bych asi nechtěl sovu, i když samozřejmě užitečné jsou, nosí poštu a tak. Ale asi kočku, protože s tou se dá aspoň hrát, co s ropuchou nebo sovou. Kdybych mi byl tak schopný kouzelník a vytvořil bych lektvar, jaký bych chtěl vytvořit? Aby přinášel slávu, lásku, moc, anebo moudrost. No já bych rozhodně volil to poslední, moudrost. Lásku uměle nikdy nikdo nevytvoří, to si myslím, že ani potom nikdo asi netouží. Sláva, tu si člověk nezaslouží jenom tak tím, že by něco namíchal. A moc, o tu já nestojím. Takže teď jsem si to musel trošku přečíst, ale je to vlastně tak, že je tu situace, že jeden z našich spolužáků podváděl při, nevím, co je ten self-spelling quill, takže asi nějaká jako posilovací kouzla v tom, že mě potom porazil, já jsem byl druhý a kratí knokotovi to přijde divné, tak co udělám? Takže první možnost je říct pravdu. A zdůvodněné to je to tak, že pokud se snažil podvádět, tak si zaslouží, aby se na to přišlo. Vlastně ani nepřijdete o body, protože ty budeš první tím pádem a vaše kolej o body ani nepřijde tím, že podváděl. Druhá možnost, ani by si nečekal na to, že vlastně si tě ten profesor zavolá, řekl bys to hned. Třetí možnost, lhát a říct, že o tom nic nevím. Ale doufat, že to profesor zjistí, tak to ne. Já bych to totiž asi nikomu neřekl. Tady není ta možnost, kterou bych já vybral. Já bych to neřekl. Toto je nejblíž, ale já bych nedoufal, aby na to, no, někdo přišel. Nebo jakože asi by mi to nevadilo, ale já bych to neřekl, takže dáme tohle. Před tebou stojí 4 poháry. Který z nich vypiješ? Jakoby jemný, nebo našlehaný, hutný, silně fialový koktejl, který nádherně volí po čokoládě a, jak se tomu říká, sakra, švestkách. Záhadný černý, který se táhne nebo prostě vypadá jako inkoust. A nevím, co je fumes, asi že pocit, že budeš vidět divné, že budeš mít divné představy nebo budeš vidět divné věci, něco takového. Nějaký, který pění, který se střpití jako diamanty, nějaký takový lesklý prostě. A poslední, který je tak zářivý, že z toho bolí oči a kolem z něj září vlastně celá ta místnost. No, abych vypil ten, to by mohl být Felix Felicis. Co z možností je pro tebe
nejsložitější na to se s tím vypořádat. Takže buď samota, nuda, hlad, být ignorován, být opomíjen, anebo zima. To je hodně zajímavá otázka. Já myslím, že z tohohle zvolím asi jednoznačně samotu. Já bych nedokázal být někde strašně dlouho sám, já to si nedokážu představit. Levá nebo pravá? Levá. Dámy a pánové, mou kolejí se stal, jako se hovorí, Bystrohlav, v našem případě teda Havraspar, Ravenclaw. To jsem překvapený, já bych osobně čekal, že skončím spíš někde v Mrzimoru. Tohle je zajímavé. Máme možnost si tady vybrat ještě naše oblíbené věci, ale to dělat nebudeme, já si rozhodně jen zjistím, jaký bude můj patron. Dokonce se zvukem. Tak jdeme to zjistit. Jak za tím létá, to je krásné. Mám kliknout buď na sen, tanec, anebo objevování. Aha, když budu moc dlouho váhat, tak si musím, tak za mě vybere ten, nevím, dáme Thorn, dáme Thorn. Když nebudu stíhat odpovídat, tak za mě vybere někdo jiný. Vytvářet nebo zlepšovat, vytvářet. Toto je tak zvláštní, ale přitom velice zajímavé. Já vždycky si rád hraju. Že viděl jsem dráp, anebo to možná byla fangy, možná packa? Rozhodně společně. Už se vytváří, tak jsem zvědavý, co bude mým patronem. Listen, rozhodně listen. Rozhodně poslouchat. Vždyť celého Harryho Pottera jsem nejraději poslouchal. Tak ukaž. Co je Osprey? No je to pták jednoznačně, ale nevím, co to je. Je to orlovec říční, takže něco jako orel. To se docela asi hodí k tomu Havraspáru, že? Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Já jsem překvapivě zjistil, že teda asi patřím do Havraspáru. To bych v životě neřekl a dokonce i můj patron teda vypadá hodně podle toho názvu koleje. Takže já doufám, že se vám video líbilo, rozhodně mi napište dolů do komentáře, jak jste dopadli vy, kam vás moudrý klobouk poslal a jaký patron se zjevil z vaší hůlky. To už bude ode mě všechno a doufám, že se uvidíme u nějakého jiného videa na tomto kanále.